milí spolupoutníci na cestě života v tomto období druhé vlny pandemie. Když si mě jeden pacient, který trpěl nevylečitelnou nemocí, požádal, jestli se můžu modlit za zázrak. Naděje v zázrak existuje do posledního dne života, do posledního výdechu. Jeden kanadský kolega mě a mé spolužáky naučil, že v závěru života se naděje rozměňuje na drobné. Na začátku existuje naděje, že se člověk vyléčí úplně a vrátí do své původní role, kterou zastával před onemocněním. Postupně se objeví naděje na získání té nejlepší dostupné léčby, která existuje. Pak přijde naděje na důstojné jednání, naděje na dokončení jistého úkolu či díla, naděje na setkání se s rodinnými příslušníky. Naděje, že v závěru života člověk nezůstane osamocen. Jak se tyto naděje jakby umenšují, tak existuje naděje, která se zhoršující situací roste. To je naděje zakotvena v nebesích, které důvodem je zmrtvých stání Ježíše Krista, zaslíbení jeho druhého příchodu, Boží království. V ní je zahrnuta proměna světa i proměna lidského těla. Ona nedává odpovědi, ale dává sílu. Apoštol Pavel sám sebe nazývá služebníkem naděje evangelia. V čase covidové karantény jsem se dívala na jeden kriminální seriál. V jedné části vystupoval mladý muž, který zažil požár a utrpěl strašná zranění. Polovina jeho tváře zhořela a zůstala ošklivým způsobem zjizvena. Stal se z něho žhář a vrah, který zničil majetky a životy několika lidem až do momentu, kdy ho detektivové vypátrali. Zrovna stál v cizím domě a ze zbraní v ruce ohrožoval další lidi. Do místnosti vstoupila jeho bývalá přítelkyně, která si svůj život zařídila už po svém a nechtěla s ním mít už nic společného. Jen on se s tím nikdy nesmířil. Najednou se ve dveřích objevil také malý kluk. Všichni zpozorněli. Detektiv vyzval mladou ženu, aby vrahovi řekla pravdu. A ona neochotně mu sdělila, že tento kluk je jeho synem. Vrah poklekl a kluk se beze strachu dotkl jeho zjizvené tváře a jemně jej pohladil. V té chvíli vrah pustil zbraň z ruky, vzdal se a jeho kroky směřovaly do vězení. Z nadějí. Jaké jsou naše naděje? A která je ta největší, co nám zůstane? Milosrdný a svatý Bože, děkuji ti, že naděje v tebe dává sílu v každém utrpení a že má moc potěšovat. Amen. Thank you.